přichází a po něj koukám letos. Však pro ně máme taky veliké překvapení. A jaké? No však uvidíte, počkejte, až přijde strýček. A někdo zvoní? Strýček je tady! Ahoj, strýčku! Co byste si děti přáli Vánocům? Já bych si přála, aby všichni byli hodní. A já bych si přál, abyste mi zaspívali. Tak děti, zaspíváte strýčkovi? Tak, pojďme na to. Thank you.
Thank you.
Yeah.
ansábl musíme ještě představit. A jak se budete představovat, tak se hezky ukloníte a pak fotograf vás určitě rád bude.